A my všichni jsme v Brně, v Brně Music City, a je tady s námi dneska básník, spisovatel, performer, nakladatel, textař a člověk Jan Těsnohlídek mladší. Ahoj Honzo, vítám tě. Ahoj, díky. Ahoj. Tak jak se máš v této době? Sedím doma. Co už, takže jako moc se toho neděje, takže... A jak se žije básník v té době? Do člověk by si řekl, že se žije dobře, že můžu psát v klidu, ale asi to tak jako není. Já myslím, že pro někoho to může být fajn, že vlastně tak najednou máš ten prostor prostě, že máš výmluvu, že nikam nemůžeš, takže když někdo fakt sedí a píše, tak je to pro něj asi fajn, ale pro mě teda moc ne, no, protože jako těch podnětů moc není, takže... Ty tvoje básně a tvoje texty jsou vždycky v životě, takže možná... Teď je taková zakonzervovaný. Ten život máš trošku omezený teďkon. Jak se to vůbec stalo, že jsi se stal básníkem? Máš nějakou línii básnickou před... Jako mě konkrétně, tak se tak stalo, že prostě samo. No. Jako, tak já jsem začal psát, že jsem tak něco začal psát, a to si myslím, že jako tam na tom Gimplu, kdy kolem nějakých těch 16, 17, že to asi všichni něco zkoušej. A nevím, no, pak se tak nějak to vyvíjelo, až prostě nějaký soutěže a takhle, takže jsem pak nějaký, že v časopisech a takhle něco vyšlo. A potom vyšla knížka a potom další knížka a furt jsem psal, jako, já si myslím, že ono v podstatě s tím psaním, tak když to někoho chytne, tak hlavně prostě u toho nějak setrvat, pokud je tam nějaký, že zpětná vazba, že to je fajn, tak super. Pokud ne, tak to neznamená, že člověk má přestat psát, prostě psát a psát a buď to z toho něco bude, nebo nebude. No. Mně se podařilo, že z toho něco bylo. Mě zajímá věc, protože tvoje poezie je velice specifická pro mě. Opravdu je taková úderná, přímá. Jestli jsi někdy psal klasickou poezii, takovou tu rýmovanou, vyloženě takovou tu krásnou obalenou. Tak na začátku jsem určitě psal. Jako... Já si pamatuju, jako samozřejmě nepamatuju si ten text přímo, ale můj úplně první text tak byl samozřejmě rýmovaný, protože právě jako takhle v tom mladém věku, tak člověk nemá ani načteno, ani prostě, že jo, tak to, co ví, že je poezie, tak to ví prakticky ze školy, kde v té době tam se učí nějaký máje a takovýhle věci, takže samozřejmě jako jsem ani si to jinak nedovedl představit a bylo to rýmovaný, bylo to hodně špatný, klasický špatný rýmy. Takže zamilovaný básničky pro holky? Ne, já jsem, první bylo o nějakých pokácených stromech, to bylo takový dost, jo, aktivistický. Dost aktivistický, no, jako to pak v holkách to bylo později potom. Tvoje poezie, když začneme opravdu jako rovnou k té poezii, ta vždycky byla taková jako provokativní. A je to vlastně provokativní, možná to bylo tím, že to je hrozně upřímný. Ty jsi byl jeden čas takovým jako mluvčím generace, všechno se to psalo. A ono to opravdu tak bylo, protože když jsem si odevřel tu první knížku tvojí, tak a když jsem četl ty texty, jak jsem říkal, ty vole, to jsem jako si odžil taky, jako jo. Taky jsem se z těch lásek vyhonil, jako jo. jak to tam krásně jako píšeš, což vlastně se mi hrozně líbilo, že to je vlastně taková jako opravdu pravda. Jako, ne, je to opravdu jako pravda, jako teda tam jako je, co mi zase strašně líbilo. A i to, jak to vlastně přednášíš tu poezii, tak vlastně je svým způsobem trošku jako provokativní. Měl jsi to koncepčně takhle, že budeš vlastně takhle přímý i na ty lidi, jak v těch básních, tak vyloženě i při tom, při té prezentaci těch básní. Jako já jsem o tom nějak nikdy moc nepřemýšlel, že to tak zase, no, jako samo se stalo, že prostě tak v té první knížce, že to úplně proti, jak to bylo strašných textů a pak se z toho vybíralo. Jako, nevím, no já třeba při té první knížce, tak jsem měl takový dojem, že ačkoliv tam jsou texty, které jsou třeba hodně osobní, tak je hlavně, aby fungovaly jako texty prostě, že to nějakým způsobem přenosní, protože jako napsal jsem i spousta textů, které byly jako hodně osobní, jako až moc, že pak jsem viděl, že jako fajn, ty texty jsou pro mě důležitý, ale v podstatě jako když bych to dal ven, tak z toho nikdo nebude mít tolik, co já, takže jako pak to bylo takový jako, že spíš ty věci, které jsou nějakým způsobem, že můžou, můžeš je přečíst a říct si wow, to je přesně to, jako, takže spíš takový jako zkušenosti, řekněme, standardnější nebo tak. A jako ta provokace, tak to hlavně jako ta druhá knížka, tak tam byly, tam ta rakovina přesně tak, tak tam byly v podstatě jako úplně nula osobních věcí, tam byly samý takový spíš společenský. A jako i ta první knížka, tak spíš jako, že to lidi provokovalo, jako ono o to, že to bylo strašně dávno zpátky, že to vyšlo někdy. Prostě 2009, to v té době takový texty se nepsaly, takže již pak najednou byly takovýhle jako otevřenější věci a i prostě nějaký, jako ta hovorová čeština, taky to v té době nebylo až tak prostě zažitý a zvykend, takže
Nevím, no, každý ho provokuje něco a nějakým způsobem se stalo, že to lidi provokovalo. No. V každém případě ta první knížka byla hodně úspěšná, protože dostala si cenu Jiřího Ortena, zbudilo to nějaký jako boom. Jak ti to pomohlo, ta cena Jiřího Ortena? Bylo to opravdu tak, že najednou to byl prostě laureát nějaké ceny a už se o tobě vědělo víc? Víš, co, řekl, jako tam na ten začátek, tak jako já jsem i tak měl hodně lidí, co to četlo, že prostě jako ta první knížka vlastně, ten první náklad, to bylo rozebraný ještě než vůbec byly nominace nebo takhle, že jako to bylo rychle pryč, a takže ty lidi to prostě bavilo, četli to a věděli o tom, ale jako ta cena, tak hodně pomůže spíš jako v tom nějakém etablování se v tom literárním světě, že prostě najednou, když máš tu cenu, tak už to není jenom, že tady někdo si tě třeba tady pozve číst do školy, tak tě nemůže pozvat, protože se mu líbí tvoje texty, protože jako není úplně jednoduchý to, řekněme, obhájit prostě v té škole, ale když máš tu cenu, tak řeknu, a podívejte, Honza, mi se to líbí a ještě navíc máte tu cenu, takže ho tady můžeme ukázat s čistým svědomím prostě. Takže jako pomohlo to a i potom v nějakých, že jo, stýpkách a takhle, když prostě si píšeš o nějaký tam pobyt prostě psací, tak je jasný, že daleko větší má šanci, když máš takhle nějaký, neže razítko a nějaký papír, že to není úplně samo prostě, že to... A ty jsi dostal stipendium, že jo? To bylo... Já jsem měl pár takhle, vlastně jsem, nevím, už někdy 2012, 2011 nějak tak jsem psal vlastně nejdřív na tom stýpku Adu, jako román, protože bych v životě nenapsal bez toho. To bylo v Polsku? To bylo v Polsku, jsem to v Krakově přesně. A pak jsem byl v Praze, tam jsem vlastně tu předposlední sbírku dopisoval. Tak jako ono to je vždycky fajn, takhle, když můžeš někam vyjet, i když to je třeba na pár týdnů, tak vypadnout od toho jako standard zažitýho života někam do jiného prostředí, tak je to fajn, jako pomůže to vždycky. Třetí sbírka byla Ještě co ztratit a teď mi oprav, já se k tomu vrátím, když nemyslím o tom ještě mluvit, tam byla ta básně rasistická poezie? Nebo ta to byla v Rakovině, v Rakovině ještě. Protože si pamatuju, protože já jako tě sleduju dlouho, ty texty prostě jako mám, tak vím, že v jeden čas to mělo opravdu jako velký pejorativní jakoby vyznění, přestože to tak nebylo, že jo. Asi bylo daný, spousta renovovaných básníků se vyhranilo proti tomu, měl si nějaký, i na stage jsem viděl nějaký videa, jak po tobě skočili lidi. No, lidi jak tě to napadlo? Jak to napadlo? Protože já věřím, že lidi si najdou tvoje texty po tomto rozhovoru. Jak to napadlo napsat tu básní? Bylo to opravdu, jakoby, sralo tě to? Že řeknu, víš co, tam to bylo tak, že vlastně já jsem tehdy byl v Praze a žil a nějak jako ta nálada prostě od různých lidí, tak jsem to tak pocitoval, že to je. Já jsem jako ten text, tak jsem napsal ve Finsku, když jsem tam byl úplně taky na nějakým stýpku prostě na měsíc. A když jsem to začal psát, tak říkám, o kurva, prostě to bude problém, to bude problém, nefajn. A jako samozřejmě, že je to proti tomu, ale může to vyznít tak i tak. A jako v té době, tak zase to bylo nějaký 2010, prostě konec 2010, prostě strašně, strašně dávno. A v té době, jako to byla doba, kdy člověk řekl prostě cokoliv, že nějakýho rasistického, tak to bylo, že super špatně prostě. Mm-hmm. Úplně super špatně. V té době by tě každý normální člověk zašlapal a i kdyby prostě si myslel to samý, tak tě stejně zašlape, protože jako neexistoval takovýhle názor. A tím, že vlastně jako v poslední době a v posledních letech skrze prostě nějakou uprchlickou krizi, skrze prostě nějaký politický mentály, co prostě se vyrojilo jich, tak najednou je tady ten takovýhle jako názor, který vlastně, který jsem dělal legraci, tak je úplně naprosto regulární a ty lidi jsou takový. Takže se to vlastně obrátilo. Vlastně to je krásně hezky, že ty básně jako, vlastně aktuální. Já si myslím, že dneska, kdybych to napsal, jako tak, jak to píšu, tak by to všichni vzali, o, tak Honza je prostě jeden z nich. Což je strašný, že to by nikdo nechtěl. Ale já jsem, když jsem to napsal, tak jako byly s tím problémy, když jsem to četl prostě, že právě někomu takhle se to třeba úplně jako, že to pochopil správně a bylo jako strašně moc takových úplně divných situací. Já jsem to četl třeba v nějaký knihovně a pak za mnou přišla nějaká holčička, prostě tam byl nějaký děcko, jako, nebojíš se psát takové věci? A já říkám, nebojím. A pak za mnou přišly ty nějaký babičky, co tam pracovali v té knihovně. A říkali, ty jsi to dobře napsal, ty Honzo, my tady ty Vietnamce taky prostě nás. A já říkám, o boha, prostě co jsem to probudil v lidech, prostě co oni to říkají. No, emoce, což je vlastně že jako najednou hezký, to, no, je to hezký, ale jako takový neúplně fajn emoce. A pak jsem to četl na jednom festivalu a tam jsem měl velký problém, protože jako lidi, kteří to pochopili,
špatně, aha, tak na mě byli strašně naštvaný, že prostě kurva, co tady je za nějakýho náckačte, yes, takže mě chtěli dát do držky. A do toho pak přišel i nějaký týpek prostě s vyhlednou hlavou, s takovými velkýma vystuženýma rukavicema, že mi jde dát do držky. A já jsem jako s tím tam se bavil, proč vůbec mi jde dát do držky, protože on to pochopil taky špatně. Takže by to mělo být, že jsme v podstatě na jedné vlně, jako yeah, z jeho pohledu chápání věci. A tam se ukázalo, že jemu vadí, že jako nejsem pořádný týpek, že prostě on říkal, ten Landa, ten aspoň má tu korbu, vlastně, jo, a ten prostě, ten Hitler, ten měl aspoň nějaký charisma, a ty tady mu tak stále, jemu je se mnou konec. No a pak jsem to četl a tam byl nějaký paní z Roma a CZ a ty říkali, Honzo, ty jsi to úplně skvěle napsal, prostě, to je úplně přesně ono. Takže jako bylo s tím spousta divných situací, no, jako... Ten text, který byl na desce Umakart, myslím, že mm-hmm, tak i tam byl i ve 4 ráno. Jak to vzniklo, ta spolupráce s těma klukama, který jsou vlastně opravdu švejdíky, opravdu skvělý textař. No jasně, říkám, to je mužčinu, prostě. Opravdu, který umí jako napsat text a opravdu jako dobrý. Jak to vzniklo, že se vybrali tam? Hele, to bylo tak, že já jsem četl v Arše, jako dělal Archa v Praze, a tam Jaroslav Rudíš vlastně dělal akci, mm-hmm, a tam jsem četl já a oni tam hráli vlastně, kluci byl tam, že jo, Jarouša byl tam, Dušan Neuwirth, tak jako hráli takhle, nebo... oni tam hráli jako jenom takhle z dva, hráli to různý věci prostě, co, mm-hmm, co to, a já jsem tam četl a už jako jsem z toho byl dost nervózní, protože říkám, o, takovýhle bohové, který prostě od vždycky poslouchám, že jo, to je nějaký priznic a najednou budu na jednom pódiu s těmi lidma, prostě, o, jako krásná práce. A pak se stalo to, že vlastně, jak jsem četl, tak pak oni za mnou přišli vlastně kluci a říkali, hej Honzo, to byly super texty, jako, o, krása. Takže jsme jako si nějak pobavili a Jaromír se mi právě zeptal, jestli nechci, že by to, nebo jako jestli bych jim nenapsal nějaký texty. A já říkám, hej, prostě jako pff, strašně bych rád, ale neumím to. Prostě, že jsem řekl, že můžete si vzít tady texty, co jsem napsal, jako naposílám, fajn, a když se z toho něco bude hodit a něco s tím bude udělat, tak budu samozřejmě jedině rád, no. A pak za pár týdnů, tak mě poslal demo prostě ty písničky a jako nechal slyšet Jarmíra s jeho hlasem zpívat mý texty, říká, můžu umřít prostě. A pak z toho bylo spousta fajn věcí, no, protože tak jednak ta deska, pak bylo turné a všechno, takže jsme si to užili. Já myslím, že jsme turné, protože to bylo jako zvlášť. Jak to brali lidi vůbec v tom turné, když tam vlastně přijel básní, ta kombinace, on to jako se má hrozně blízko. Teda, no to jako... bylo to fajn, protože jako na tom turné to ještě navíc bylo udělané tak, že nejdřív hrála Ile, takže dělala takový jako akustický koncert, pak jsem tam vylez já, přečet jsem pár textů a pak vlastně byl koncert, takže to bylo. Přijmuli tě ty lidi? Jo, jako problémy nějaký nebyly na tom turné tam vůbec, jako bylo to moc milý, jako a ty lidi byli moc super. Vlastně způsobem jako je dobrý, že ty lidi vlastně, co poslouchají Švejdíka, ty lidi tak vlastně mají rádi texty. Oni to znají, nebo prostě jako mají to spojený, takže to fungovalo, jako fungovalo to dost dobře, tak tam... Bylo zajímavé, že vlastně, když čtu tvoje texty, tak právě jsem si neřekl, že by to někdy mohl být písňový text. Ono to vlastně docela dobře funguje. Ale je to asi prostě ten, kdo to veme. To je taky tak, že prostě, když si někdo umí, tak z toho udělá písničku. No jako já sám bych nápad na to neměl. Ty jsi zkoušel někdy hrát na nějaký hudební nástroj a třeba textovat si svůj píseň nebo tak? Ne, tak daleko jsem nikdy nešel. Jako já jsem, když jsem byl úplně malý prostě na nějaký základce, tak jsem se učil na klavír pár roků s tím, že jsem chtěl hrát na kytaru. Samozřejmě, jak to každý akorát, že někomu se to podaří, prostě hraje na kytaru a někomu se to nepodaří. A já jsem ten druhý případ, takže jsem pak jako s kytarou si nějaký dva roky tam trápil, co jako, že děcko neúplně baví tam chodit na nějaký tam hodiny. Což jako mě to nějak speciálně nebavilo a jako v té době jsem ani nějak v tolika neposlouchal prostě hudbu nebo tak, že jich viděl nějaký tam možnosti, co s tím dál nebo takhle, takže jsem toho rychle nechal a pak jsem vlastně vzal kytaru, když jsem jel stopem s kamarádem, že pojedeme do Holandska, nakonec jsme nejeli do Holandska, skončil jsem v Krakově sám bez kamaráda a s kytarou, kterou mi tam ukradli, takže pak už jsem ani neměl kytaru. Takže si nebylo ti to napsáno do osudu, aby si hrál kytaru. Přesně tak, no jako fakt jsem nezahrál žádnou písničku pěkně ani jednu, takže...
Přesto já tě mám nějak furt jako zasazenýho tebe jako nějaký hudby, jo, protože jsem viděl, že jsi několikrát si na sociálních sítích sdílel hudbu, která je pro mě zajímavá, jsou to Radiohead nebo další věci. Jaká je tvoje oblíbená kapela? A jdeš, když slyšíš kapelu, jdeš vyloženě za textem jako spisovatel a básník, nebo ti máš rád ten celý background? No tam hodně záleží, jako samozřejmě ten text je pro mě hodně důležitý, takže třeba jak zmínil ty Radiohead nebo nevím, R.E.M. prostě starý. Kdyby to třeba takovýhle, Radiohead, když vidím tvůj text a jejich texty, trošku mi to spojuje se, malinko. Jo, nebo ty kondemy, třeba ty Rural Alberta Advantage, tak jako je takový ty spíš menší kapely, no i třeba National, že velká kapela, tak jako od tam je všichni skvělý texty, takže jako pro mě ten text je hodně důležitý, jako hodně extrémně důležitý. Samozřejmě záleží na jakou náladu, že proč tak poslouchám i nějaký elektronický hudby a takhle, a tam mě vůbec nevadí, žádný text není a prostě je to spíš u nějakým tom flow, takže... Takže tak, no ale text je zásadní. Jako je nějaká česká kapela, která tě jako textově baví? Tak jako já celkově upřímně tak českou tolika moc neposlouchám, jako je toho hodně, když třeba pustím někdy tam omylem nějaký očko, takže o, sakra. Ale tak, že jo, tak jak jsme se bavili, tak samozřejmě Jeremy Švědík prostě je super, takže každý jeho projekt je super. A jinak si myslím jako textově, tak... No, asi nejvíc teď kontakt Kuba Koenig prostě s tím Kitchenem, tak má skvělý texty. I vlastně pozhudba, že Dominik ze Zloha, tak dělá super věci. A nevím, jako není asi nic, co bych tak nějak úplně prostě si na to měl tak jako na... Třeba tak jako nic z toho Radiohead není, víš co? Baví tě nějaký ty třeba jako psí vojáce, Filip Topol a ty věci? Jo, jako jeden čas jsem to poslouchal prostě, jako ale není to úplně, že bych se k tomu vracel nebo potřeboval vracet, no, že tak byl jsem i na koncertě ještě tenkrát na starém Trutnově 100 let zpátky a byli super, no, jako psí vojáci, to je krásná věc, ale... Ale je to trošku... No, to je to celkem, ono tam je to i celkem jako takový spíš poslechový, bych řekl, že prostě to fakt je o té náladě si do toho sednout a se ponořit do pryč, ale mám radši, když už i ta hudba tam je taková, řekněme. Ty jsi vždycky byl takový v těch básních, v textech i v chování, že si reagoval na tu společnost, co se děje, mi připadalo. Jaký máš názor teď na společnost, kde je? A teď myslím opravdu jako ve všech těch, je trošku ožehavý téma, ať jsou to mýtů, ať jsou to různý tyhle ty restrikce, že jaký máš názor na ten život teď 2021 a 2020? Je to dost vyhrocený prostě všechno. Jako tak mýtu to má samozřejmě nějaký jako smysl a to jedině podporuju prostě, aby se nějaký špatný věci neděli. Ale jo, jestli společenský, tak prostě třeba teď jako s tou koronou a tak, tak je to super velký průšvih a prostě hlavně pro lidi jako po finanční stránce a tak, takže se to překopává úplně s hůru nohama, no, takže nefajn pocit. Myslíš, že to bude mít nějaké jako následky na mladou generaci? Protože jsem slyšel nějaký jako studie, který říkal, že ta generace, která teď vlastně jako to zažila, ty mladí lidi, kteří jsou třeba do prváku na střední, že to vlastně jsou, že z nich můžou stát osociálové, ty vlastně najednou jsou prostě mimo nějakou realitu. Myslíš, že to je možný? Nebo je to naopak třeba posílí ty lidi, že tak bude? Tak to je strašně asi individuální, protože jako znám spousta asociálů, co vyrostli v mý době prostě. A taky jako tak víš co, tam každý si nejde nějakou cestu, akorát tak jako pro mě třeba to nějak hodnotit je strašně vzdálený, jako protože tak já jsem, že jo, tady ty roky měl, když ještě pomalu nebyly ani telefony, nebyl Facebook a tak, takže jsem už vlastně nějaký děda v podstatě pro ty aktuální nějaký teenagery. Ale jako tady ta situace k nikomu to neprospěje, no, tak je jasný, že ty jich jsou, normálně by se nějak potkávali, normálně by se nějak vyvíjeli a teď jako nic nemůžou sedět doma, tak by můžou vymýšlet blbosti, no, že to je otázka, co to přinese. Jako nevím, no, jestli nějak plošně by tam bylo nějaký pravidlo, že to platí, to si nemyslím, že to je fakt to asi někdo prostě může víc sedět doma a číst třeba super knížky. Což je dobrý. Ale se naučit hrát na kytaru. Je to tak, jsme v hudebňách, že spíš na kytaru. Ale teďko umělci hodně, nebo hodně, někteří vlastně se inspirují tím covidem. Tebe to neinspiruje k psaní, že bys psal nějakou covid poezii? Ne, tak jako... Víš, zkoušel jsi to? Nebo ani jsem na to nepomyslel, jako ne. Nemáte na mě nějaký takový vliv, že by mě to něčemu inspirovalo. Tak jako... Nevím, no, je to takový, tak já i tak prostě jako moc nikam nechodím, prostě nejsem až tak pořád venku, takže pro mě je to v podstatě víceméně normální situace, prostě být většinu času doma, no, teďkon, a
tím, že se vlastně nic neděje, tak není tam žádný nějaký impuls prostě pro tu tvorbu a sám o tom, jak člověk sedí doma, když to dělá i tak normálně, tak přijde mi to takový jako prvoplánový prostě jako takový téma, nevím, no, jako zatím mě to se nedotklo nějakým způsobem, že bych potřeboval to nějak reflektovat, no. Tím, jak jako člověk jako se vyvíjí, nebo říkat stárne, vyvíjí, mění se nějak i ta, ten pohled tvůj na poezii a to, jak jako píšeš, nebo to zůstává furt jako nějakým, jakoby, já vím, že třeba vizuálně ty básně jsou furt stejný, by se dalo říct. Jo? A máš tam ty, i když třeba ten obsah někdy taky je podobný, jestli ty tam cítíš, že to je vlastně něčím jiný, nebo, jak, nebo že přicházíš. Tak nějaký posun tam je, aspoň doufám, protože mi nebyl vůbec, tak to by asi bylo špatný, ale tak. Jde spíš o to, jak člověk vnímá některé věci, že prostě je samozřejmě jiný, když něco píš ve 18 a něco píš prostě ve 30, tak máš daleko víc třeba odžito prostě, jak máš na ty věci nějaký jiný pohled prostě a jiné věci tě třeba zajímají nebo jiné věci prostě nějak přijdou zajímavý, takže nějakým způsobem se to posouvá, ale tak samozřejmě já píšu o tom, co nějakým způsobem žiju nebo co prostě mě obklopuje, takže že by se tam nějak úplně změnilo a najednou jsem psal, nevím, o dinosaurech, to asi se nedá úplně očekávat, protože na tom se nějak nevyznám, no, takže. A když se vrátíš někdy k starému textu, není to nějak někdy jako ženantní trošku, že si říkáš, ty vole, to je jako fakt jako špatný, nebo říká, proč jsem to napsal, nebo naopak říkáš, že to je fakt dobrý. Máš tam ty jako, pozice, nebo se k němu vracíš? Já to mám tak, že mám velký štěstí, že ty texty jsou pořád dobrý, protože jsem na nich tak tvrdě pracoval a to bylo, já jsem měl takovouhle situaci, to co přesně to říká, že jsem se k tomu nějak nechtěl vracet a už mě to více mě hodně štvalo jako pořád do kolečka se k tomu vracet, tak to jsem měl s tou první knížkou. A to bylo tak, že vlastně, že já jsem na tu první knížku, ty texty se sbírají prostě od té doby, co začneš psát, tak píšeš, někde tam čteš, někde zase něco napíšeš, zase to čteš a pořád do kolečka vlastně čteš ty samý texty. A potom, že vyšla knížka, takže wow, vyšla knížka, zase prostě se to muselo číst. A pak vyšla ta knížka po druhý, tak se to muselo zase číst. A pak vlastně, a v té době jsem jako nepracoval moc na ničem novým, takže jsem jako furt četl ty samý texty. A potom, že další rok na jaře, tak byla ta cena Jiřího Ortena, takže zase se z té knížky všichni chtěl, abych četl. A tam už jako ty texty mě začaly vadit, protože jako jednak to bylo dost osobní, jednak jsem už začal potom psát nějaký prostě texty, které byly, řekněme, nějak jako úspornější, pokud je o ty slova, prostě, kterých tam bylo hodně v té první knížce. A tak jsem si říkal, sakra, prostě pořád do kolečka to číst a prostě už jako tam člověk necítí ty věci, které cítil, když to psal a vlastně se to tady to tím pořád nějakým způsobem jitří. Tak jsem vlastně potom si řekl, tak možná sednu a to přepíšu prostě a to se jí udělám, ještě to nějakým způsobem zaktualizuju. A jsem na tom začal, že na to půjdu. A jsem zjistil, že bych tam neškrtnul ani slovo prostě. A říkám, wow, to jsem to tak dobře napsal prostě, že to je fakt pořád dobrý. A jako teďkon tak samozřejmě, že nenapsal bych to teďkon, že bych sednul a napsal ty věci, co byly v té první knížce, protože jako už to tak ty věci nejsou. Ale třeba jako nemám problém ty texty číst z té první knížky, protože jako už to vidím spíš jako nějakou historii a vlastně nějaký dokument o té době prostě, co psal člověk, který mu bylo tady 19-20 a víš, když to lidi pořád baví a prostě funguje to, tak proč bych jako nějakým způsobem se za to styděl, no, jakože ty texty pořád fungují, jak jsou, takže já si myslím taky. Ještě pořád píšeš tuškou? Perem. Ještě jsem tam k tomu jednu poslední věc. Nenapadlo ti někdy napsat scénář? Protože máš něco odžito? Máš nějaký kolem sebe nějaký příběh? Tak jestli tě napadlo napsat nějaký scénář? Neříkám jako autobiografické. Já si víc, co hodně morduju i s prozou a ty nějaký scénáře, tak to je hodně dialogu a to myslím, že nevím, nikdy jsem to moc neskoušel, takže nevím, jestli mi to jde nebo nejde, ale netroufal bych si na to zatím, že nemám ambici. Nemám ambici jako zatím vůbec. Tak teďkon těžku pár takových rychlých otázek. Nejlepší akce, na který jsi kdy četl, jestli si vybavíš nějakou, nemusí být jedna, jako, ale bylo, že nějaká bombová, jestli to bylo to, jak ti tam vynadali, asi ne, ale jestli. Tak nejlepší, tak teďkon třeba posledně, tak jsem četl v Žilině na literárním festivalu a tam to bylo strašně moc pěkný, ve staré synagoze a hodně lidí a prostě super akce, to byla moc pěkná věc a jinak tak určitě, když jsme s Umakartem, ale to bylo vlastně, že měli kluci narozeniny a bylo v Arše vlastně ve velkém sálu, tak bylo, že tam byli Tata Boys, byli tam vlastně kluci, všichni tam
lesní zvěř tam byla, prostě vlastně všichni kluci z Umakartu, tak tam měli prostě nějakou tu svoji kapelu. Bylo toho strašně hodně, bylo to nabitý a já jsem tam četl prostě před takhle s plnou, plným sálem, takže to bylo moc, moc fajn taky. A nejlepší koncert tady jsi kdy viděl? Jako... Nejlepší koncert, tak určitě super koncert byl, když tady byly Cold War Kids, ale to už je tak nějaký 2000 málo. To nevadí. Spousta zpátka, to byl super koncert. A někdy 2000, tak je asi 2010, takže všechno to jsou staré zážitky, tak byly Future Islands, hráli na sedmičce ještě, protože dneska taková kapela, co prostě headliner tady festivalu v Paříži a všechno, a tam hráli prostě na tom malém pódiu, že na tebe cákal z nich ten pot, tak to bylo, a oni jsou skvělí, no, takže to byl taky super koncert. Stal se nějaký trapas, na kde jsi čet, nebo na pódiu, vyloženě nějaký, tak si vybavíš? Jako tak já jsem četl strašně mockrát a já to mám tak, že prostě jedno, jestli tam je hodně lidí, málo lidí, prostě odečtu jako odečtu a prostě víš co, když lidi chtějí tady, tak když si přijde jeden nebo jich přijde tady tisíc, tak je to jedno, prostě přečtu, jak umím. Ale jednou se mi stalo, a to bylo pár let zpátky, tak jsem organizoval vlastně na Žižkovské noci jednu programovou linii, takže jsem tam byl v podstatě od začátku do konce. Mm-hmm. A bylo tam hodně přátel, byl tam Bohdan Bláhovec, vlastně tam měl ženu v porodnici, takže jsme tam už v podstatě pomalu oslavovali a vypilo se tam hodně, hodně, hodně pití. A pak jsem, protože jsem četl až úplně na konci, že a se všema jsem se tam viděl prostě naskok v Praze, takže jsem si to dával. A pak se stalo, že jsem sotva četl, takže to bylo takový, že jsem... Bylo to takový dost nestandardní čtení, protože jsem sotva četl. Ale mohl se tomu říct, že to má atmosféru, že? Ne, jako právě třeba ten Bohdan Bláhovec řekl, wow, to bylo úplně jiný čtení, ale to bylo takový čtení, že jsem ty slova prostě jel hodně pomaličku, abych nějakým způsobem dostal tomu, že mám, teda čistě. Takže jsi poprvé jako akademicky přednášel. Hodně, výrazně, každý slovíčko, no. Závěrem, jestli máš nějaký vzkaz pro mladý spisovatel, jestli máš nějaký spisovatel nebo nějakou radu, co bys jim dal do života? Tak pokud jde o to psaní a nějakou radu, tak určitě jako hodně psát, hodně číst. No, jako já si myslím, a hodně škrtat, protože aspoň jako... Já si myslím, že to těžko říct nějak jako všeobecně, protože každý to má jinak, ale na ten začátek tak je fakt potřeba hodně psát, protože aby jsi měl nějakou masu něčeho a viděl, jestli tam něco je nebo není dobrý, ale hlavně jako na ten úplný začátek tak hodně číst, protože jako to si myslím, že lidi začínají psát a třeba když jsem začal psát, tak jsem neměl vůbec načteno. A to samozřejmě člověk má, napíše něco a má pocit, že objevil svět, protože wow, jsem to napsal. A pak jako když se podíváš, rozdíneš se kolem, tak vidíš, že vlastně to není tak dobrý. Takže jako tam jde o to nějakou mít, že jo, tak samozřejmě, kdyby člověk měl úplně prostě byl super sebekritický, tak by nikdy nic nenapsal. Takže jako je potřeba nějaký zdravý sebevědomí tam vybudovat, ale zároveň mít jako nějakou pokoru a mít prostě nějaký odstup od toho a hodně škrtat, no, jako fakt, a dávat to prostě lidem, ať na to, jo, posílat nějaký ty soutěže, protože pořád, nevím jak v téhle době, ale těch literárních soutěžích pro ty začínající autory je strašně hodně a tam jako jsou šance a třeba to je vlastně Ortenova Kutná Hora, co vlastně spoluorganizuje ten festival a to je vlastně pro autory do 22 let, což jako dneska už jsou ročníky, které jsou víc než 2000 narozený, takže já už úplně z toho mám jako špatný, divný pocit prostě, že člověk tam vidí na těch příspěvcích od těch autorů, jak zestárnul, ale tam je vlastně tak, že ty děcka tak, že poslou texty, vyhodnotí se to prostě nějaký ceny a takhle. A někdo to festival, že máš vlastně ty celý víkend, kdy můžeš tam s těma dětskama nějak pracovat, že jako se tam, tam setkání s porotou, takže přijdou lidi, mají tady nějaký texty a prostě nějakým způsobem se jim snažíš poradit. Ale ono stejně jako většinou je to fakt o tom, že když někdo už začíná jako mít tu schopnost jako psát, takže to je solidní, tak jde o to prostě, s tím nepřestat, pokud, že jo, tak když člověk přestane, tak přestane, jako znám spousta lidí, kteří psali skvěle a přestali a co, prostě si můžu dělat, co chtějí, to je každýho věc, ale jako pokud chtějí jako v tom nějakým způsobem uspět, pokud se to tak dá říct prostě v obsaní, že by uspět, tak psát dál, to je jedna věc a pro ty lidi, co prostě zatím ještě to tak nějak tápou, tak hodně číst, hodně škrtat a prostě zkoušet, no, jako vyberou si ten styl. Každý si nějak tu cestu najde a nevím, pak budu hrát radši fotbal a bude jim dobře, jako proč by... Honzo, mohl bys teď přečíst nějakou báseň pro posluchače a diváky Music City? Můžete prosit. Z jaký to bude knížky? Tak něco přečtu, mám tady vlastně ty dvě poslední sbírky.
Takže Hranice a zdi, to je to úplně nejposlednější. A pak vlastně předposlední, a to je hlavně Zachraň sebe. Takže jen tak něco málo. Takže. Kdybychom chtěli, mohli bychom spokojeni schnít ve svých stárnoucích tělech vedle sebe. Kdybychom oba chtěli, mohli bychom spokojeni schnít ve svých stárnoucích tělech vedle sebe, ale něco v hlavě ti říká, že ne. Slzy jak hraniční kameny, kde já končím, ty začínáš. Jak ti je? Dívej se jinam. Zeptáš se mě na cestu a dám ti pěstí. Zeptáš se mě na občanku a ukopu ti hlavu. Tak nějak se cejtím. Vyjetej daleko za hranicema svý bezpečný zóny, Václavák, skoro poledne. Ve dny, jako je tenhle, na mě radši moc nemluv. Namísto, jak ti je, řekni, že tohle město je plný nácků a kreténů a sraček. Namísto, miluju tě, řekni, nenávidím fízly, tak nějak se cítím vyjetej daleko za hranicema svý bezpečný zóny, Václavák, skoro poledne. To živý v nás jsou vzpomínky na to živý, co v nás bylo. Pamatuju časy, kdy jediným snem, co jsme měli, bylo umřít mladý. Pamatuju časy, kdy jediným snem, co jsme měli, bylo umřít mladý. Rozhodnutí, které jsme udělali, můžeme vysvětlit. Rozhodnutí, které jsme udělali, můžeme vysvětlit, ale ne omluvit. Já Honzo, moc krát děkuju, bylo to velice příjemný. Super, děkuji za pozvání. A mějte se krásně. Čau. Ahoj.